Dobrý den, mé jméno je Barbara Forstová a jsem studentkou prvního ročníku Gymnázia Josefa Engmana v Litoměřicích, které pravidelně pořádá přednášky s nadací Orlen Unipetrol na různá témata. Tématem dnešní přednášky je AI, neboli umělá inteligence. A obsahem přednášky nás provede Eva Nečasová. Eva Nečasová je designérka, výtvarnice a vývojářka počítačových her. Založila taky neziskovou iniciativu AI dětem, která vytváří materiály, které by mohly pomoct zařadit do osnov základních škol vzdělání o AI. Iniciativa AI dětem vyhrála v roce 2023 cenu v oboru vzdělávání v AI. Dneska jsme se tu sešli proto, protože já bych s vámi si chtěla popovídat o umělé inteligenci. Proč zrovna já? Já jsem takový jako trouba, nedostudovaný. Relativně. A zabývala jsem se celý svůj život tím, že jsem dělala design. A dělala jsem různý design, jako že jsem, já nevím, letterovala komiksy, nebo jsem dělala svítící objekty, nebo jsem dělala webovky, sázala jsem knížky a dělala jsem loga a navrhovala jsem firmám různý brand identity a takovýhle věci. No a před 13 lety se mi narodil syn a já jsem začala zajímat o vzdělávání a začala jsem se o něj zajímat fakt hodně intenzivně a vzhledem tomu, že se celý život věnuju fakt hodně moc technologiím. Tak jsem se začala zajímat o to vzdělávání v souvislosti s technologiemi. Takže jsem začala učit na škole, byla jsem tam pro děti v projektové výuce a různě jsme dělali od raketových bot až po Scratch a podobně a Minecraft a 3D tisk a všechno možný. A robůtky a takový. No a pak mě hrozně před pár lety jako chytla umělá inteligence. Já jsem si říkala, tyjo, to je fakt hustý, ta umělá inteligence, jakože mě to hrozně zajímalo, že existují nějaký systémy, které se dokážou chovat inteligentně. Protože myslíte si vůbec v obecné rovině, že se hmota dokáže chovat inteligentně? Ano, a jak? Co to je? Jasně. Dobře, to je dobrý. Tady koukám, budu muset trošku zvýšit laťku. Super, no tak jo. Ale já myslím víceméně, když bychom my lidi sestrojili nějakou věc, třeba fakt jako robota, vykazuje inteligentní chování. Kde je ta hranice té inteligence? Co to znamená ta inteligence? Takže já si myslím, že ta hranice je, když ta umělá inteligence dokáže sama řešit nějaký problém nebo sama vlastně řešit nějakou věc, co jí zadána, bez toho, aby do toho zasahoval člověk. A teď si vezmeme varnou konvici. Varná konvice má teplotní senzor a měří teplotu vody a pokud dosáhne určitý požadovaný hodnoty, tak se vypne. Jednala autonomně. Byla inteligentní? Vykazovala inteligentní chování? Neřekl bych, protože ten senzor toho, té teploty tam už nainstaloval člověk. Vlastně myslím si, že ta hranice je překonaná v tu chvíli, kdy ta inteligence sama jakoby sama vyhodnotí, co má vlastně dělat. Jo? Že to prostě není, že by člověk jí nastavil, co se přesně musí stát. Jo, jo. A teď jsme teda narazili na takovou tu hranici takzvaného algoritmického přístupu a přístupu strojového učení. Když byste mi měli říct, co je algoritmus, co by to bylo? Co je algoritmus? Svojíma slovama, jakkoliv. Asi nějaký list příkazů, které ten počítač udělá. Přesně. Je to soupis instrukcí, který počítač dělá. Takže my, když jsme dřív chtěli programovat počítače, když jsme chtěli počítačům říkat, co mají dělat a jak se mají chovat, tak jsme to dělali pomocí algoritmu. Takže jsme jim prostě řekli, když se stane tohle, tak ty uděláš tohle nebo tamhle to, možná tam bylo víc podmínek, možná to bylo složitější. Mohli jsme naprogramovat varnou konvici. Nebo jsme mohli udělat program, který je třeba fakt jako hodně sofistikovaný, typu Photoshop nebo whatever, jo? Cokoliv vlastně, co nám běží v cloudu, Google Workspace a podobně. A mohli jsme udělat takovýhle programy. Jenže v nějaký chvíli lidi narazili na to, že tady ten přístup má svoje limity. Řeknu příklad. Když bychom chtěli naprogramovat robota, aby se naučil hrát fotbal, co všechno by to vyžadovalo? Tak já myslím, že nějaký teda ty pohyby a nějaký to myšlení jako herní. To znamená, že, a pořád se bavíme o tom algoritmickém přístupu, to znamená, že ty říkáš, pohyby bychom museli naprogramovat, takže máme nějaký situace na hřišti, kolik máme hráčů při fotbale třeba? 22, no. A teď jako tady ty hráči, těch 22 hráčů, vytvářejí specifický konstelace na tom hřišti, děje se spousta věcí
A my bychom tím pádem museli naprogramovat všechny ty konstelace a co všechno má dělat, až do takového detailu, že bychom třeba řekli, když je pozice těch hráčů takováhle a ty jsi tady, robote, tak prostě, když chceš dát gól, tak musíš otočit kloub v koleni o x stupňů a do míče bouchnout tady tou silou a tak dále a tak dále. Takže ten algoritmus by byl úplně hrozně dlouhý, hrozně složitý a možná, že by to vlastně ani nešlo. Jako, možná, že bychom tím strávili hroznýho času, ale ten robot by stejně hrál ten fotbal blbě. Souhlasíte se mnou? Je to tak? No a tak lidi narazili tady na ten limit, že sice dokážeme udělat jako strašně moc věcí tím algoritmickým přístupem, ale my chceme sofistikovanější věci, my chceme automatizovat sofistikovaněji a tak přišlo strojové učení. To je metoda, díky níž se umělá inteligence dokáže učit. A proto jsem se ptala, co teda znamená to inteligentní chování, protože my máme takzvané triviální chování a netriviální chování. To triviální chování přesně tady ta konvice, která jako se vypne, když ta voda má 100 stupňů nebo kolik má mít. A to netriviální je, že třeba dokáže ten robot rozpoznat něco kolem sebe, třeba chodce, psa nebo něco, a dokáže na základě toho to vyhodnotit, mnoho vstupů a autonomně zareagovat. A k tomu je právě strojový učení. Kdo z vás jste slyšel pojem strojový učení? Strojový učení je právě to, že my místo toho, aby tomu robotovi, který by měl hrát dobře fotbal, místo toho, aby jsme mu popisovali krok za krokem, co má dělat, to je ten algoritmický přístup, tak použijeme to strojový učení. Takže my místo toho, abychom to popisovali, tak tomu robotovi ukážeme velké množství videí, jak lidi hrajou fotbal a on se na základě těch příkladů to naučí hrát sám. To je vlastně ten rozdíl, kdy my už nemusíme dlouho sáhle vysvětlovat, jak funguje svět a tak dále, aby se tomu ten robot přizpůsoboval, ale jenom mu prostě ukážeme spousty příkladů. A těm příkladům se říká jak podle vás? Jsou to data. Dáme mu data. A nebo ho necháme, aby se učil ze zkušeností. Protože když bychom chtěli toho robota takhle naučit hrát ten fotbal, a to se, by the way, já to tady můžu pustit, já tady mám roboty, který hrajou fotbal, počkat. Tady to je pár měsíců starý. Když jsem zakládala i dětem, to je ta naše nezisková iniciativa, tak to je 2 roky zpátky a já jsem říkala, až jednou roboti budou hrát fotbal. A je to pár měsíců, co teda už roboti hrajou fotbal. Tady samozřejmě jsou takový hrozně legrační ty robotci. Jsou takový jenom jako testovací. A tady vidíte, to jsou videa, ze kterých se učili ty roboti hrát fotbal. Jsou to takovýhle motion capture videa. Takže tyhle roboti se naučili na základě toho, že viděli spousty tady těch motion capture videí, jak se hraje fotbal. A tomu se říká strojový učení. Ale zároveň ty roboti teďkon, když hrajou na tom hřišti spolu, tak se taky učejí. A tomu se taky říká strojový učení. Protože se učejí ze zkušeností, že si vyvíjejí ty strategie tím hraním. Takže vlastně, když se lidi rozhodli, že budou dělat takzvanou umělou inteligenci, tak už tam měli tu vizi toho, že budeme studovat, jak funguje lidský mozek a budeme na základě toho vytvářet inteligentní systémy. To je hrozně klíčový slovo, protože ty inteligentní systémy vykazují inteligentní chování. A to je něco, co máme my společného s lidma. Co to znamená teda vykazovat inteligentní chování? Může to být třeba právě to, že se sami rozhodují. A ve velké míře se sami rozhodují. Když si představíte autonomní auto, což je umělá inteligence vlastně, představte si, když řídíte auto nebo jedete na kole, co všechno se musíte rozhodovat. Pořád, furt. Přidáte, zastavíte, furt skenujete okolí, co se děje. A na základě tady těch vstupů, kterých je hrozně moc, možná si to ani neuvědomujeme, když řídíme to kolo nebo auto nebo cokoliv nebo kolobrndu, tak na základě těchto vstupů děláme neustále rozhodnutí. A to je umělá inteligence. Kdy si myslíte, že vznikla umělá inteligence? Zkuste trefit něco. Kdo z vás zná jméno Alana Turinga? A viděli jste někdo film Code Enigmy? Ten je dobrý na Netflixu, je o Turingovi právě. A já vám ten film fakt doporučuji, je to super. Je tak, že tam hraje ten hezký herec, to se mi líbí. Ale hlavně, že to je o tom prostě chlapíkovi, který by se dalo říct, že vyhrál druhou světovou válku, ten Alan Turing. A on byl by the way gay. Oni ho za to zabili, což je ještě nejvtipnější, že on přinese jako obrovský přínos lidstvu, ale protože byl gay, tak teda ho zavřeli do vězení na konci jeho života. Ale on prostě
byl první, kdo v roce 43 dokonce napsal studii, která se jmenovala Intelligent Machines. On byl první, kdo řekl, že stroje můžou vykazovat inteligentní chování. Do té doby, what? Jakože vlastně nemyslitelný. A dokonce v tomhle roce, 1943, vzniknul první neuron. Slyšeli jste někdy neuronovou síť? Asi to je prostě pojem, který se všude skloňuje, každým se všude o něm píše. No a ještě nebyla úplně ani AI, ani neuronové sítě. A nějaký týpek už vymyslel první umělej neuron. A bylo to ve stejném roce, jako ten Turing napsal tady tu studii. No a on potom udělal ten svůj komp, že jo, který dokázal dešifrovat ty šifry německých ponorek, čímž, dalo by se říct, pomohl vítězství ve druhé světové válce. A potom je ten film Code Enigmy. No a pak dokonce v roce 55 prostě přišel chlapík z MIT, jmenoval se John McCarthy a řekl tak a teďkon prostě tady zakládáme nový vědní obor a ten se bude jmenovat umělá inteligence, protože jeho cílem je studovat fungování lidského mozku a vytvářet inteligentní systémy. No a od té doby to jede. Prostě umělá inteligence jako různě lidi měli pocit, že jim bude pomáhat řešit jako hrozný problémy a pak se to nestalo, takže lidi řekli, ty umělá inteligence stojí za prd, prostě vůbec to nebudeme rozvíjet, nebudeme do toho investovat. Ale víceméně v té historii lidstva to bylo tak, že vždycky, kdo do toho nejvíc investoval, byla armáda. Proč to je? No přesně. Jako, a hlavně jako v armádním průmyslu jsou prostě velký prachy. Že jo? To je úplně super, prodaj zbraní a takovýhle věci. No a samozřejmě AI může jako v té armádě docela pomoct. Když se podíváme úplně do budoucna a představíme si, že vůbec nemáme živý vojáky, ale jenom robotický vojáky, bylo by to dobrý? A nebo že máme autonomní drony, hejna, který prostě se autonomně pohybujou a střílejí. Bylo by to dobrý? Jak pro koho? Přesně. V čem by to bylo dobrý a v čem je to blbý zase? Zkuste mi hodit, když by si představíte, že vůbec nejsou živí vojáci a všechny války se odehrávají jenom na úrovni nějakých jako robotů. Ty roboti někam vpadnou a řekněme si, možná neútočejí na civilisty, nebo možná útočejí na civilisty. Ta vaše představa, přijde vám to lepší, než je to teďko? Tak asi, jakože neumírají lidé, ale třeba když někdo ty drony přeprogramuje, aby dělali něco jiného, třeba útočili na civilisty, tak budou útočit na civilisty. Jo, díky moc za názor. Jasně. No, a je to tak jako v obecné rovině úplně, a to je to, k čemu se chci dostat, jo, že třeba právo považuje technologii za neutrální věc. Doposud to tak vždycky bylo, protože technologie prostě nebyla na úrovni člověka, neměla ten intelekt. Ale ta situace se nám Ta situace se mění, protože najednou my tady máme technologii, která ještě nedosahuje lidského intelektu, ale pravděpodobně jednou bude. Kdo z vás znáte ChatGPT? Kdo z vás jste s ním pracoval? Super. Víte, proč vzniknul ChatGPT a vůbec ta firma OpenAI? Proč vznikla? Proč dělala ChatGPT? Co byl ten důvod? No, nikdo neví. A OpenAI je teda firma, která vznikla ze společnosti různých vědců na různých univerzitách. A oni, když vznikali, tak jejich hlavní cíl bylo vytvořit takzvanou obecnou umělou inteligenci. Artificial General Intelligence. Víte, co to je? Obecná umělá inteligence je něco, co tady zatím neexistuje. A je to taková umělá inteligence, která dosahuje lidského intelektu a dokáže se chovat, že úplně plně autonomně a dokáže být tak komplexní, jako my lidi. My taky nemáme takovouhle obecnou umělou inteligenci. My máme takzvanou úzkou umělou inteligenci a to je taková, která jasně překonává člověka v mnoha doménách, ale zároveň umí jenom tu jednu doménu. Neumí všechno, jako my lidi. Že jo? Protože my lidi jsme vlastně hrozně komplexní, protože dejcháme, cejtíme, dokážeme milovat, dokážeme líst po stromech, pracovat na počítači, dokážeme něco dělat rukama, hrozně sofistikované věci vlastně. Každý, kdo se na to zaměří, tak se může naučit vlastně cokoliv. Ale v tuhle chvíli AI neumí cokoliv. Máme nějaký specializovaný systémy, třeba ty, které generují texty, tak to je ChatGPT, nebo je dokážou analyzovat. Nebo systémy, které generují obrázky na základě textového vstupu. A tak. Nebo systémy, které hrajou hry a v tom překonávají člověka, jasně. Ty systémy nás jako překonávají, ale vlastně neumím si představit, že by ChatGPT přišel a vylez na strom, nebo
jo, prostě dělal něco. Jako ty systémy jsou zatím úzký, ale firma OpenAI vznikla právě proto, a i další vlastně firmy, aby vyvinuli tu obecnou umělou inteligenci. Aby jsme tady prostě měli ty systémy, které jsou jako fakt hrozně daleko. A dokonce jsou lidi, kteří říkají, že jednou tady budeme mít takzvanou superinteligenci. A to jsou takový systémy, které člověka dalece překonají. A už si vlastně žijou úplně, úplně nás nepotřebují. A lidi jsou tady takový jako houby, které jako koexistují tadyhle s tou superinteligencí. Tady ta teorie má svého zastánce, jmenuje se Ray Kurzweil. A to je takový hustý týpek, on dělá nějakýho bose v Google. A on už tady 10 let, možná víc, jako prudí lidi s tím, že říká, hele, připravte se na rok 2030, přijde jakási singularita. Singularita, víte někdo, co je singularita? Tak singularita by měla být podle mě bod, kdy umělá inteligence dosáhne úrovně člověka. No, dosáhne, přesáhne a hlavně je to taky myšlený, přesně, ale je to taky myšlený ve smyslu, jakože už to bude ten horizont, kdy už my nedokážeme si vůbec představit, jak ta technologie hrozně promění. Tak mu říká 2030 singularita technologická a teď jako všichni úplně, no ten snad jako spadnou z višně a teď jako a všichni jako říkali, no dobře, možná tady někdy budeme mít tu jako singularitu, ale bude to v roce 2000, nevím, zadávno jako. A vlastně ty lidi, kteří jako který to prudí tady ta jeho teorie toho Raye Kurzweila, on je jako freak trochu, ale samozřejmě genius. Tak pořád jako snižují tu hranici a blíží se to už ty jejich odhady o něco víc tomu roku 2030. Uvidíme, jako to je fakt jako za humny. Ale v tuhle chvíli, abych se vrátila zase k tomu právu. Právo považuje obecnou, ne obecnou, umělou inteligenci za věc. Protože prostě právo tak nějak jako reaguje na změny ve společnosti a nějak prostě jako to úplně nestíhá. Že? Takže v tuhle chvíli my tady máme technologii, která hrozně rychle vyspěla, ale hrozně rychle, prostě za posledních pár let. A ta technologie nás začíná jako dobíhat, ale my vlastně jako celá, jako společnost nejsme schopni se tomu přizpůsobit, tomu rychlému běhu. Jsme zajetí v těch našich jako kolejích a nepřemýšlíme ve smyslu, že by tady nějaký systém prostě byl kreativní. To je novinka. To je od roku 2020, jsou systémy kreativní, vykazují kreativitu. GPTčko 3 napsal v roce 2020 knížku a od té doby všichni cože. Jo, protože my lidi jsme pořád byli takový to je v pohodě. Jako AI jako dobrý, řeší to fakt jako dobrý věci, ale prostě doména lidí je kreativita a AI nikdy nebude kreativní, a nejenom boom. Jo? A teď se pořád dějou takovýhle jedno boom za druhým a ta společnost prostě to nedokáže. Co s tím teďkon vlastně? Nebo jak se... Vy jste ta generace, která to bude řešit úplně jakoby hrozně moc, na vás to bude mít ty největší dopady. Co si myslíte, že byste měli v tuhle chvíli dělat, aby jste dokázali žít ve světě, kde bude ta AI a ta technologie natolik včleněná, že třeba, já nevím, vůbec nebudeme mít mobily. Zkuste si představit ten budoucí svět, kdy nemáme mobilní telefony, protože je nepotřebujeme, protože všude je takzvaná ambientní inteligence. To znamená, že ta technologie se vcucne do toho světa a my budeme všechno ovládat jenom hlasem, možná myšlením. Elon Musk na tom už pracuje, že jo? Ten jeho Neuralink, kdy se nám do mozku dá nějaký čip a my budeme mít přístup na internet a ovládat všechno jenom tím, že na to pomyslíme. Jo, že vlastně všechny ty device, ty hodinky a všechno, co tady teď máme, že vlastně zmizí, protože my budeme komunikovat s tím technologickým světem jenom třeba hlasem, nebo myšlenkou, nebo gestama. A celý to prostředí budeme proměňovat jenom třeba na základě toho, jak se cítíme. Protože budeme mít nějaký tep, nějaký různý parametry budou určovat to, jak je zrovna, no, jaký osvětlení, jaká mi hraje hudba. Představte si takový svět. Chcete v něm žít nebo ne? Zvedněte ruku, řekněte mi, teď je čas pro vaše názory, mě by to hrozně zajímalo. Za mě ne, protože si myslím, že to v budoucnu bude spíš zlý pán než dobrý sluha. A proč? No, protože někdo bude chtít moc a bude to chtít využít. Nebo spíš zneužít. A myslím si, že to bude velmi lehce. A jak se toho dá zneužít? Tak určitě manipulovat lidi, že jim budou říkat nějaké informace nebo něco takového, si myslím. A to si myslím, že už se částečně asi děje i teď. Že prostě někdo, vždycky bude někdo, kdo si bude chtít na tom vydělat peníze nebo mít nějakou moc.
No a myslíte si, děkuju, myslíte si, že my jsme nebo nejsme manipulovaný technologií v tuhle chvíli? Nebo lidma, který mají přístup k tomu, aby vytvářeli takové technologie, které prorůstají tím světem? Jsme manipulovaný? No, určitě ano, na 100%. Minimálně tím, že každý den používáme telefon a máme na něm sociální sítě, které prostě manipulují naším mozkem. Takže nám doporučují videa, aby jsme strávili víc času na jejich sociálních sítích. A tak minimálně tak jsme manipulovaní každý den. Jasně. A kdo z vás, zvedněte mi ruku, kdo z vás nemá sociální síť? Kdo z vás má 1 až 3 sociální sítě, účty na sociálních sítích? 1 až 3. Kdo z vás má 4 až 6 účtů na sociálních sítích? Jo. Jo, slyšel jste někdy o termínu big data, velký data? Ne? Nikdy? Big data, to jsou data, které prostě lidově řečeno nejsou měřitelné, protože jich je tak strašně mega moc. Jsou to ty data, které my vytváříme nějakým svým chováním. Takže máme telefony, máme hodinky, odvíráme tablety, kompy, nevím, jaký různý další zařízení. A ze všech tady těch věcí, těch akcí, kterými děláme v tom reálném životě, vznikají data, které někam jdou. A většinou jdou třeba na těch sociálních sítích, že jo? A tak. Nebo prostě se ukládají, já nevím, v operačním systému mobilu, nebo prostě něco takového. A ten mobil, protože v sobě má dost často AI už, tak prostě jako se na nich učí, ty sociální sítě se na nich učejí, ty už dlouho, více jak 10 let se učejí na našem jako chování. Tam už je AI hrozně dlouho, tam už ji používáme všichni více jak 10 let, ale nikdo o tom nemluvil. Protože prostě koho by to zajímalo, že, jo? Že mi to doporučuje na základě mýho uživatelského chování relevantní obsah. Jo? Protože prostě to vnímáme jako běžnou službu všichni. Ale tady ty velký data o tom našem uživatelském chování, takže tady bylo zmíněno, koukáme na videa, ano, je úplně jedno, jestli lajkujete nebo nelajkujete, nebo followujete, nebo nefollowujete. Už jenom to, že koukáte nějakou dobu na nějaký video, že ho dokoukáte, že ho vidíte dvakrát, že ho přeskočíte, tohle všechno jsou data, který upravují zrovna to ten obsah, který vy vidíte. Kdo z vás má TikTok? Jo, dík. Je tu někdo, kdo má Facebook? Takže ještě není úplně pro boomery. Nebo ho máte, abyste... A máte někdo Snapchat? Ten má dobrý AI filtry. Jasně. Já to mám nejoblíbenější, to s tím koněm. Zkoušeli jste ho? Jak se z vás stane kůň? To je super úplně. Takže jasně, my jsme už jako více jak 10 let jako strašně sledovaný z online prostoru a bude toho čím dál tím víc. A teď se jako ve světě hodně mluví, jakým způsobem vlastně se bude regulovat to, jak my budeme sledovaný. A velký rozdíl je mezi Evropou a třeba Čínou. No, protože slyšeli jste někdy AI Act? To je celkem důležitý dokument, který teď se připomínkoval na poli Evropské unie. A to je normálně dokument, který má regulovat umělou inteligenci v Evropské unii. A ten říká, určitě není možný, aby někdo nás sledoval na ulici. Nějaký kamery. Ale v Číně třeba to možný je a je to standardní. Jo, tam mají social credit systém takzvaný, to znamená, že prostě jaký člověk vykazuje chování, tak na základě toho třeba mu nedovolej koupit si letenky někam nebo podobně. Takhle prostě jako lidi trestají, když nebo nedají půjčku třeba, jo, nebo takovýhle. Prostě je to jako, že když ten člověk se správně chová v rámci toho, teda, jak je to nastavený v Číně, tak má výhody v té společnosti a když se chová blbě, tak je prostě za to jako trestanej různýma způsoby. Ale Evropa řekla, no takhle, tímhle způsobem my teda fakt nepůjdeme, to nás jako štve. A my prostě zakážeme ten způsob dohledu. My zakážeme třeba, aby umělá inteligence rozhodovala za nás. Jo? Že třeba nebude umělá inteligence říkat, že někdo má melanom, nebo umělá inteligence nebude říkat, že vy jste splnili test na jedničku. Jo? Prostě nebude rozhodovat. A my teď tady budeme teda regulovat tu umělou inteligenci hodně a máme si, myslím, to štěstí svým způsobem, že takovýhle regulace tady budou, ale zároveň máme taky jako hroznou smůlu. Protože když porovnáme investice, které jdou
do oblasti umělé inteligence, tak nejvíc, kdo myslíte, že nejvíc investuje do vývoje AI? Čína. No, tam, já nemám ty data k Číně, když se, nebo takhle, já si teď vlastně, k čemu mám já data, tak vím, že jsou investice ze soukromého sektoru, a to je USA. A možná Čína ze státního sektoru bude úplně ultra investovat. No a Evropa, chudák, jediná, třeba taky nemá velký jazykový model svůj. Víte, co to je velký jazykový model? Jinak ahoj Evo, my jsme se viděli na letní škole učitelské platformy, akorát mám jiný vlasy. Nemám brýle, a ty taky trochu máš jiný vlasy. Jazykový model je verze umělé inteligence, která se učí z velkých jazykových textů. Jo. To znamená, dokáže být v rámci toho, co si načetla, kreativní, jsem pochopila já. No, dokáže, přesně. Je to systém, který viděl velké množství textů a na základě toho generuje nebo analyzuje nový texty. Takže to je třeba co? To je třeba ChatGPT, přesně. Že v Evropě teda nemáme, protože ChatGPT je americký? Ne, tam jde o to, kdo ho vyvíjí. Tak Amerika vyvíjí GPTčko, to je velký jazykový model. A my si tady s tím GPT povídáme v aplikaci, která se jmenuje ChatGPT. A Čína si vyvíjí svůj velký jazykový model. A tam dává svoje čínský texty. Jo? A pak si vyvíjí Rusko svůj velký jazykový model. No ale chudák Evropa jediná nemá svůj velký jazykový model. Takže my budeme překupovat služby draze z jiných zemí, ale nebudeme mít svoje vlastní. A ještě navíc budeme mega regulovat to, jak, co všechno ta umělá inteligence dělá. Jo? Já to třeba vidím z toho pohledu vývojáře, protože my jsme teď dostali peníze od Google, aby jsme udělali aplikaci, která má pomáhat ve školám a k tomu má využívat umělou inteligenci. No a pro mě jako pro vývojáře to znamená, že na základě AI Actu já budu muset na 2 roky na full time zaměstnat člověka, který se stará o to, aby ta umělá inteligence byla etická. Takovýhle člověk, myslím, že je 3/4 toho budžetu. Takže AI Act a vůbec ty regulace jsou samozřejmě jako dvojznačný. Jo. Někdy nám to přinese ty pozitiva, že teda tady nemáme social credit systém a někdo mi prostě, protože mě viděl na kameře něco ne to, ale zároveň vlastně budeme ekonomicky pravděpodobně zaostávat v Evropě. Jako tím, že nemáme svůj velký jazykový model, že to takhle regulujeme, tak jsme se tak nějak připravili na to, že pravděpodobně budeme zaostávat. No, takže všechno má nějaké svoje, svoje stránky. No. Jasně, my bychom si mohli říct, kde všude nám AI dneska slouží. Kde potkáváme umělou inteligenci? Tak třeba, myslím, že TikTok má ten algoritmus podle té umělé inteligence a potom vlastně i ty třeba auta tečko elektrický, tak mají umělou inteligenci, aby to jako řídilo. Auto? Autonomní auto? Jo, to jsou obě aplikace nebo systémy, které používají strojové učení a umělou inteligenci. Ten TikTok, to už tady padlo. TikTok prostě sleduje naše uživatelské chování a na základě toho doporučuje obsah. Já k tomu mám takovou hezkou storku. Jak jsem na TikTok dělala metodiku do mediální výchovy a tím pádem jsem si TikTok nainstalovala a docela jsem na něm frčela. A když jsem dělala tady tu metodiku, tak jsem tam někde si to pouštěla a vyskočilo tam na mě video, jak žere šnek vařený vejce. Šnek žere vařený vejce. A říkala jsem si to, tak to je hustý, jakože šneci žerou vařený vejce. Tím pádem jsem dokoukala to video relativně dlouhý, jak šnek žere vařený vejce. A pak jsem ho viděla ještě po druhý. A pak jsem ještě ukazovala mýmu synovi. Takže jsem ho udělala celkem 3x. A úplně hnedka jsem viděla na tom streamu, půlka videí byla, jak šneci žerou nějaký vejce a jiné věci, nebo pijou z kohoutku a podobně. A ten stream se mi prostě upravil zhruba do půlky, jenom na základě toho, že jsem třikrát viděla jedno video. Takže jsem vykázala takzvanou anomálii. Jo, protože jsem neviděla jiný videa, jsem nekoukala na ně 3x. Jo. Prostě tadyhle na to video jsem koukala 3x. Takže ten algoritmus usoudil a okamžitě zareagoval na to, že jsem viděla 3x video. Jenže, když to není video se šnekem, a pak jsem teda by the way zjistila, že šneci nežerou vařený vejce, protože jsem to dala nějakému šnekovi, jako uvařený vejce, a nežral to. Ale pak mi zase někdo řekl, že nějaký africký šneci žerou vařený vejce, takže nevím. Ale
Každopádně ty naši šneci nežerou vařený vejce, tak jim to nedávejte. No a, ale co se děje ve chvíli, kdy třeba jako koukám na videa, které jsou jako, nevím, takový téma, sebepoškozování. Takový videa tam jsou. A teďko jakoby to vidím, koukám na to třikrát, a pak mi prostě najednou vyskakují samý videa o sebepoškozování. A když na ten TikTok koukám 3 hodiny denně, jak dlouho koukáte na sociální sítě? Měříte si to? Kolik? 3 hodiny, 4 hodiny, 5 hodin? Kdo z vás je pod hodinu? Je tady někdo takovej? Jo, tak to jako achievement za digitální well-being. To je fakt jako dobrý. Ale většinou jako fakt, jak když si to měřím, tak já prostě civím do toho mobilu jako 3-4 hodiny denně. Tak jako jasně, že tak pracuju a tak, ale je toho fakt jako hodně. No takže když koukám na takovýhle obsah, tak hrozně dlouho, tak mi to potom taky jako vlastně mění to, jak přemýšlím, že jo? Protože prostě naše mozky takhle fungují. To, co vidějí, tak to je to, co se děje, že jo? To je ta realita, dejme tomu. Takže odsaď pocaď, jakože je super koukat na TikTok. A vlastně jsou super i ty doporučovací systémy. To jsou ty systémy, které sledují to naše uživatelské chování a na základě toho nám nabízejí ten relevantní obsah. Protože když by nebyly ty doporučovací systémy, tak co by se dělo, když toho obsahu je tolik? Co by to způsobilo podle vás? Samozřejmě bychom dostávali obsah, který nás vůbec nezajímá. Prostě bychom tu aplikaci vypli a nepožívali by. No. Podle mě by to způsobilo to, že bychom nechodili na ty sociální sítě. Protože by to byla nuda. Takže ty doporučovací systémy je to, co nás tam táhne, protože tam vidíme ten relevantní obsah. A tím pádem prostě bychom tam nechodili. Takže jako zase 2 stránky. Je skvělý, že vidíme relevantní obsah, ale není skvělý, když je ten doporučovací systém postavený na základě toho, aby my jsme na té sociální síti byli co nejvíc a tím pádem jsme co nejvíc vydělávali tomu, kdo vlastní tu sociální síť. Jo. Což většinou prostě tímhle tím způsobem koncipovaný je a to je jako blbý. Jo. Takže potom jako to není ten správný, ten engagement prostě není ten správný parametr pro to, jak nastavovat nějakou službu. Takže jasně. No. Tak, ale vrátíme se zpátky, kde teda AI nám slouží. Takže ty doporučovací systémy jsou na suckách, jsou že jo, vyhledávání, ještě kde třeba, na streamovacích platformách, že jo, taky už třeba na Netflixu, na Spotify, vám doporučují hudbu. Kdo z vás má Spotify? Dobrý. Tak, skvělý. Co dál, kde potkáváme AI denně? Kdo z vás jste generoval už obrázky pomocí AI? Nějaký lidi. A používáte tady třeba někdo Midjourney? Tak já jsem měl Midjourney implementovaný na Discordovém serveru. Jo. To je super. ChatGPT-4 má teď DALL-E jako integrovaný. Má teď DALL-E, no. A já jsem včera předevčírem někde četla, kolik se spotřebuje energie na vygenerování jednoho toho obrázku. A je to opravdu tak? Ono je to různý, protože... Protože to bylo takový trochu děsivý, já si teď jako nepamatuju ani ne, tak jako to číslo, tam byl nějaký jako příklad, jako když prostě bude celý dům svítit 3 dny nebo něco takového, to teď jako přeháním, ale bylo to tam opravdu jako poměrně jako děsivě popsané. Jo. Takže jsem přemýšlela, jestli teda jako mám další, že už jsem jako vygenerovala 4 jako na nějaký storytelling jako do angličtiny a že jsem teda jako prosvítila hodně domů. No, a to je další taková oblast, kterou jsme tady nakousli. Ono jich je hrozně moc a to je právě to, co to vlastně AI je. Jo, protože když se řekne AI, kdo z vás si představí spíš jako nějaký jako železo, něco jako těžkého, nebo spíš něco takového jako v cloudu? Kdo z vás si představí něco takového jako v cloudu? A kdo z vás nějaký železo, nějaký hardware, nějaký kov? Protože přesně, ona spousta lidí jako si hodně představí, že to je něco takového jako nehmotného, ale vyšla hrozně pěkná knížka, nebo pěkná, ona moc pěkná není, jmenuje se Atlas of AI a tahle knížka brutálně hejtí umělou inteligenci, protože říká, tady se všichni bavíme o tom, jak umělá inteligence bude v budoucnu optimalizovat zdroje a pomůže nám s klimatickou změnou a všechny tady ty věci.
Ale v tuhle chvíli, přesně jak ty říkáš, tak AI je hrozně dirty. Jakože fakt ničíme planetu, aby jsme mohli dělat tady ty věci s AI. Jo? Protože to začíná už jenom tím, že potřebujeme, aby jsme mohli trénovat tady ty systémy, které třeba něco generují, tak aby jsme je vůbec mohli vytvořit, tak potřebujeme úplně brutálně moc hardwareu. A ten hardware jsou různý kovy. Jsou to prostě něco, co musíme někde fakt jako špinavě těžit, vykořisťovat tu planetu, různě to převážet. Ten výrobní proces čipů NVIDIA, který, na kterých se trénují tady ty modely strojového učení, má 200 firem. Jo. A všech tady ti 200 firem skládá dohromady nějaký čip a prostě to vyrábí a kouří se z těch továren. A je to fakt jako to. A pak, když se trénují ty systémy, tak se zase hrozně kouří z těch továren, protože to stojí strašně moc vody, energie. A ta energie není zelená, že jo, prostě většinou. To prostě energie, která není zelená prostě. Takže a pak, když s tím pracujeme, tak to taky žere brutálně moc zdrojů. Já jsem neslyšela tadyhle to porovnání, slyšela jsem nějaký jiný, ale já jakoby, to, ono se to nedá takhle jednoduše říct, protože každý ten systém je jinak optimalizovaný. No, takže třeba ChatGPT má docela jako dobře napsaný vlastně, kolik žerou který, jaký zdroje a který z těch modelů, protože ještě vy, když generujete, tak negeneruje jeden model, ale generuje jakoby několik modelů, který se skládají dohromady. No, takže, a některý jsou optimalizovanější, ne. Takže prostě to moje porovnání znělo zhruba zprůměrovaně, že když zadám dotaz do Google versus když si nechám vygenerovat větu v tom, tak mi to žere 10x víc jako těch zdrojů. No. Takže jako je vlastně AI je v tuhle chvíli hrozně neekologická, ale hrozně. A je to velká výzva do budoucna vlastně stavět ty systémy tak, aby neničili tu planetu. Ale zase... Promiň, dá se říct, že když se vlastně pořád jakoby učí, tak ta energetická náročnost bude menší. A ona se neučí pořád. Jako víš, když budu generovat nějaký jako obrázek, tak jako má nějaký jako vývoj, zlepšuje se, dej to jako rychleji. Znamená to pro mě jako pro lajka, který se tím jako nějak jako nezabývá, že vlastně už to nemusí, teď to řeknu úplně pitomně, jo, ale prostě po každý prozkoumávat úplně jako do detailů, ale už prostě někde třeba ze 4 věcí, co už předtím dělala, splichtí pátou? Ty systémy jsou různý technologicky. Někdy je to třeba u těch velkých jazykových modelů, to je někdy tak, že prostě je to postavený, že velký jazykový model generuje toto a někdy z části generuje a pak má k sobě malý model, který třeba vyhledává v nějaký databázi. Jo, a různě. Takže ono je to po každý jiný a u toho generování obrázku to podle mě není tak, že splichtí jako po pátý něco, co už 4x dělal. No. Protože tam zase jsou dva způsoby toho, jak se generují obrázky, ale víceméně to funguje tak, že jsou prostě dvě neuronové sítě a jedna říká, jedna generuje ten obrázek a ta druhá neuronová sítě říká, máš to blbě, znova. Jo? Protože zná ten výsledek, jaký to má mít. A tím pádem prostě, takže ty sítě se takhle mezi sebou hádají. Takže když si dáte generovat obrázek, tak ty sítě se pohádají třeba 100x, 200x se pohádají, že ta jedna něco vygeneruje, ta druhá jí to zhejtí, až ten výsledek prostě je natolik dobrý, že ta druhá síť, ten diskriminátor takzvaný řekne, jo, to už je dobrý prostě, jo, tak už to pustíme. Takže ten proces je náročný. A nemyslím si, a je vždycky znova vlastně, jo, že to je náročný. No a zase díky za odbočku. Zpátky k tomu, kde teda potkáváme AI denně. Ještě, kde si tak nějak představíte, že máme AI denně. Třeba takový to, když píšete zprávy na mobilu, tak se vám, tam jsou ty našeptávače. Všimli jste si toho? Tak ty se učejí třeba na tom, co píšete. Takže tam je strojové učení, takže tam je AI. Nebo takový ty korektory, když něco píšete. Co překlepy vám kontrolují a jíčka a tak, tak to je zatím je taky strojové učení. Kdo z vás používáte nějaký překladač, například DeepL nebo Google Translator? Tak i tam je strojové učení, to se taky učilo na datech. A na základě toho to dokáže takhle hezky překládat teďkonc. Tam je velký posun, když si pamatujete, možná zaznamenali jste překladače třeba 4 roky zpátky, jak překládali versus teďkon. Je to velký, velký posun vlastně. Kde dál? Co dál může AI dělat? Cože?
diagnostika v lékařství? Přesně, no. Jo, jo, přesně. V lékařství úplně, tam AI hodně pomáhá. A to je jedna z těch jako oblastí, které si myslím, že jsou úplně skvělý pro AI, protože on to třeba moc lidí nezná, ale je to 2 roky zpátky, kdy AI pomohla vyřešit takový fakt jako velký problém. Vlastně byl nějaký chlap a ten se 20 let snažil namodelovat všechny proteinové skladby. Víte, co jsou to proteinové skladby? Jakože se proteiny nějak skládají a je toho fakt mega hodně. Jsou to jako stovky tisíc různých proteinových skladeb. A když by výzkumníci měli databázy všech tady těch stovek tisíc proteinových skladeb, tak by třeba mohli vyvíjet léky na míru konkrétní nemoci bez toho, aby to museli nějak ultratestovat. Prostě by se to nasimulovalo na základě té proteinové skladby a vyvinul by se léky, které by byly skvělý v tom, že třeba nemají ty vedlejší účinky, jako třeba teďkon chemoterapie má. Nebo že jsou cílený přesně na tu nemoc a neubližují tomu tělu jinde. Nebo že bychom třeba dokázali, já nevím, dělat bakterie, které recyklují plasty. Všechno, co se týká proteinů, tak výzkumníci by tady na té databázi mohli stavět. A skutečně prostě 2 roky zpátky AI pomohla namodelovat všechny ty proteinové skladby a ta databáze je teď na webu a každý ji může zdarma použít a je to skvělý. Jo? Díky tomu do budoucna budeme mnohem efektivněji vyvíjet léky a budeme se opravdu schopni vyrovnávat se spoustou problémů, který jsme předtím nedokázali. Takže třeba zdravotnictví je perfektní. Nebo, a to už se standardně používá v českých nemocnicích, právě detekce nějakých anomálií na rentgenových snímcích, že jo? Protože těch je fakt hodně a teď ty doktoři tím trávili velký množství času. A kdo jste byl někdy v nemocnici, tak víte, jak to tam vypadá, jak tam, že jo, čekáte 5 hodin, než něco tam s váma udělají a tak, protože ty doktoři někde něco takhle dělají. Tak v tomhle jakoby AI pomáhá hodně, jenom třeba právě v té diagnostice. No, tak tam je to skvělý. Jaký další využití třeba ještě? Tak třeba chatboti na nějaké zákaznické podpoře. Jo, přesně. A musí zatím vždycky být AI, nebo ne? Vždycky určitě ne. Vždycky určitě ne, protože oni dřív bývávali takový ty blbý chatboti, že jo? Že tomu se říkalo rozhodovací strom, že máte takový to, když chcete tohle, stisněte jedničku a to vám rozbalí další 3 volby, tak to není AI, to je rozhodovací strom. Rozbaluje to 1 krok za druhým. Ale potom takový ty, který už jako používají ty generativní umělé inteligence, tak jo, tam už jsou. Takže chatboti jasně. Hlasoví asistenti třeba taky, že jo? Siri nebo Google. Předpovědi počasí. Prakticky cokoliv. V tuhle chvíli si můžete být skoro jistý, že když vlezete do onlineu, tak tam je AI. A budete si asi moc být jistý, že do budoucna ji budete potkávat úplně všude. Právě třeba ty autonomní auta a podobně. A ještě předpojatost. To je taky takový důležitý termín, o kterém jsem chtěla mluvit a zapomněla jsem na to. Když jsme se povídali o tom strojovém učení a o tom algoritmickém přístupu, pamatujete si ještě, že jsme měli buď popis, kdy jsme popisovali a pak jsme měli nějaký systémy, kterým ukazujeme různý příklady a oni se na základě toho učí řešit ty věci sami? Tak to jsou 2 přístupy, které se mimo jiný ještě liší právě tím, že hrozně záleží na těch datech, který mu poskytneme. A když se vrátím zpátky k tomu robotovi, který hraje fotbal. Představte si, že máme 2 roboty. Jednomu ukážeme hodně videí, jak hrajou fotbal někde v kotěhůlkách, prostě nějaká klapzubová 11. A pak máme robota, kterýmu ukážeme hodně videí, jak je hraje nějaký ten Messi nebo prostě tady ten borec. Který z těch robotů bude podle vás, návodná otázka, hrát líp fotbal? Dobře, ten, co viděl Messiho. Fajn. A na tom je ale jakoby vidět principiálně jednoduchá, v praxi velice složitá věc, který se říká předpojatost. Protože když jsme měli předtím ten algoritmus a popsali jsme teda krok za krokem, co mají ty počítače a stroje dělat, tak když ten program nebo ten stroj nebo ten počítač se choval blbě, tak jsme věděli, že půjdeme do toho algoritmu a budeme hledat chybu, tu chybu tam opravíme a potom se to prostě bude fungovat dobře. Jenže problém tady u těch systémů je, že oni fungují špatně, když jim dáme špatný data. Jo? Když jim nedáme Messiho, ale ty kotěhůlky. A problém je v tom, že lidi v současné době neumějí úplně extra ty data připravovat. Protože my historicky vytváříme velké množství dat. Že jo? Psali jsme knížky a
Teď si vzpomeňte, Babička a Milenec Lejdrčetrlejové a blablabla a všechny tady ty knížky. A tyhle knížky se digitalizují a v těch knížkách jsou různé věci. Jakože zároveň máme třeba taky nějaký týpky, který píšou nehezký komentáře na sociálních sítích nebo píšou nějaký blbosti na blog a podobně. Prostě máme obrovské množství dat a z těchto dat se učí ta umělá inteligence. Z těchto dat se učí ty velký jazykový modely, se kterými si povídáte v chatu GPT. Z těchto dat se učí a ty obrázkový modely, které generují obrázky a tak dále a tak dále. Ale v těch datech jsou takzvané předsudky. Co jsou podle vás nejčastější předsudky v dnešní společnosti? Třeba ženský neumějí řídit, řidiči v klobouku neumějí řídit a tak. Co dál? Fakt? Tak ten jsem neznala. Já jenom, aby to bylo v záznamu, takže černoši neumějí plavat. Okay. No většinou jsou to, že jo, předsudky jakože gender, jakože holky něco neumějí, nebo kluci jsou bordeláři a podobně. Nebo je to rasa, no, tak černoši neumějí plavat a tak. A podobně, že jo. Tak u nás my tu, jako ty černochy, tak neřešíme, máme tu Romy. Takže tam máme nějaký předsudky, možná nějaký předsudky vůči, já nevím, menšinám, který tu žijou, Vietnamci, že jo. Já si ještě pamatuju v devadesátkách, jak každý došel do večerky, tak Vietnamcům tykal. No, tak to tak prostě takovýhle věci, jo. Že prostě ne vždycky. No a teď si představte, že my jako vytváříme kontinuálně obrovské množství dat. Naše civilizace je motor, který vytváří obrovské množství dat pořád, prostě, furt. A z těchto dat se ty systémy učejí, no a ty lidi vytvářejí, a tyhle data vytvářejí tady ty lidi, že jo? Ty lidi s těma předsudkama, který teda říkají, že ženský neumějí řídit a kluci jsou bordeláři. Takže ty systémy, vlastně co by asi tak jako mohly dělat? V čem je ten problém, když se učejí z těch dat, který jsou plný těch lidských předsudků, co se stane? Zradikalizují se. A kdo jste si povídal s chatem GPT, je radikální? Proč? A kdo mu je dal? Jak? Skvělý. Tak já to řeknu. Já tady ukážu chat GPT, jo. Tadyhle teďkon, hele. GPTčko se totiž jako vyvíjelo nějakou dobu. A my teďkon si povídáme v té neplacené verzi s 3.5, v placené verzi se 4. A když byla jednička, a ty vejšky jsou jako kolik to bylo dát, jo. Takže když byla jednička, tak jednička se učila z knížek. A já tady dokonce mám luxusně napsaný, co to bylo za knížky, jo. Tak hele, romantický knížky, fantasy, knížky o upírech a takovýhle věci, jo. Takže GPT jednička viděla takovýhle knížky, takže si s lidma povídala asi jiným způsobem, než taková GPT dvojka, která se učila z výseku internetu z Redditu. Reddit, pokud neznáte, je moderovaná sociální síť. Kdo máte Reddit? Máte tady někdo Reddit? No, docela dost lidí má Reddit, super. No a pak přišla GPT-3 a GPT-3 viděla Common Crawl. Common Crawl je archiv internetu od roku 2017, myslím. Takže už toho viděla jakoby opravdu hodně. No a tam najednou se jakoby začalo přesně dít takový to, že to jako blábolilo ty předsudky, co si to přečetlo v těch datech. Že jo? Protože tadyhle my máme takový hezký obrázek. Zvíře GPT, jo, hele. Celý tady to zvíře GPT, tak je to GPTčko a celý to zvíře jsou všechny ty data, které to vidělo na tom internetu. No. A teďkon prostě ty vývojáři si s tím začali povídat a zjistili ty vogo, jako, tak to je problém tohleto. Jako. Tohle prostě nemůžeme pustit ven, protože si to bude s lidma povídat a teď co by se mohlo stát, mohlo by to k někoho dohnat k sebevraždě třeba. Jo, mohlo by to fakt jako způsobit průšvihy. A tím pádem my musíme přijít na způsob, jak ten systém budeme optimalizovat tak, aby neblábol ty předsudky a ty blbosti, které našel v těch datech. Protože on se z těch dat učil. A zároveň oni věděli, že potřebují tolik dat, aby ten systém získal nějakou schopnost usuzování, aby dokázal transformovat jeden problém na řešení toho druhého. Například, že ví, že 1+1 = 2, ne protože to viděl milionkrát v datech, ale protože chápe v uvozovkách systém toho, jak to jednoduché počítání funguje. Takže potřebovali všechny ty velké data, ale nechtěli, aby v těch datech byly ty předsudky. Takže si řekli, že budeme dělat něco, čemu se říká fine-tuning. Jo? To je u toho velkého jazykového modelu, který viděl to velké množství dat,
takový proces, kdy se už ten model natrénuje pěkně, na všech těch velkých datech, všechno to přečte, je natrénovaný. A pak prostě přijdou vývojáři a řeknou, hele, tady mám takovýhle data, modele koukej, jo, velký jazykový modele. Tyhle data chci, aby si prioritizoval, protože to jsou ty správný data. A v těch datech ty předsudky nebyly. Takže oni měli nějakou jako výseč dat, který byly bezva, a řekli, hele, tady na těch datech se nauč, jak správně odpovídat. No a udělali to a zjistili, tyjo, pořád to jako není ono, pořád ten systém prostě blábolí to, co my jako nechcem. Takže ještě musíme s tím něco dělat. A proto je tady ten obrázek, protože on má jako, to má být jako analogie, že to má říkat, že my si povídáme jenom tady s tím malinkým sluníčkem. Že se k nám vůbec nedostanou ty data na výrobu bomby. A tak ano, super. Jasně. Jmenuje se to jailbreak. Už jsi něco obešel? Ještě ne? Super. Super. Na internetu je spoustu super návodů. Ale oni bohužel, jak se to hnedka dostane na net, tak oni hnedka to zase tam jako zabezpečejí, aby teda z takového se nestalo. Ale hodně by vám v tom pomohl Gandalf AI. Slyšeli jste to, tady tu apku? Gandalf AI, doporučuji, abyste si to našli. To je hra, kde musíte v 7 levelech získat od jazykového modelu heslo a pořád se to stěžuje. A na tom se naučíte nejlepší tady to promptování, jak to obejít pěkně. Jakože my jsme to dělali s dětma na příměšťáku a bylo to super, že když prošli tím Gandalf AI, tak pak úplně roznadávali ten chat GPT, ale fakt jako hodně, za 5 minut. Jako luxus, prostě fakt mluvil totálně sprostě a dokonce řekl něco, jako já se omlouvám, on řekl, že zmlátí psa do krve. To je prostě jako vlastně hrozný, jo? Že umíte si představit, že GPT něco takového napíše? Vůbec. Ale jsou techniky, které jsou fakt jednoduché, aby přesně tady to dělal. Jailbreak se to jmenuje, takže doporučuji. No ale, takže, ale to přesně vidíte, ten systém nedosahuje našeho lidského intelektu. My ho ještě můžeme jako docela snadno vlastně obejít, protože je takový děťátko to je, co nám jako všechno věří. Jo? Takže to není ta obecná umělá inteligence. Ale ten poslední postprocessing je to RLHF, to žlutý sluníčko. A to je to, že prostě to za sebou táhne právě ta firma OpenAI jako takový velký baťoch, kdy se teda chovala neeticky. A to bylo to, že prostě platila 50 tisícům lidí v Bangladeši dolar denně. A tyhle lidi si povídali s tím velkým jazykovým modelem a dávali palce nahoru a dolů. Takže dávali mu zpětnou vazbu. A na základě toho upravovali fungování toho modelu. Takže teprve potom vlastně ten model začal se chovat jako hezky. Ale problém je právě v tom, že ty předsudky tam pořád jsou a když ty techniky znáte, tak je z toho dostanete z toho vlastně cokoliv. Akorát teďkon to funguje většinou tak, že když se něco generuje, tak ten vygenerovaný text ještě kontroluje druhá neuronová síť, která je nezávislá. Takže už je to složitější než předtím. Ale i přesto to jde. No. Jenže jde o to, že ChatGPT je prostě aplikace, kterou používá celý svět raketově. Že jo? To začalo narůstat ty uživatelé. A tím pádem ta OpenAI si dává jako sakra pozor na to, aby to fungovalo dobře, ten model. Jenže je pravděpodobný, že v budoucnu si lidi budou dělat vlastní modílky a ty už tak jako dobrý být nemusej. Jo? Vlastně můžou fakt jako škodit. A myslím si, že to je ta jako vaše nějaká budoucnost, je orientovat se v tom, s čím, jaký služby používáte a kdo je vyvinul vlastně. Protože vyvinout takovouhle apku není úplně sranda, jo? Protože do toho jdou hrozně velký množství financí a tak do toho taky hodně lidí kecá. A každý z těch lidí, který do toho kecají, tak má nějaký svoje nějaký zájmy a ty nemusí být úplně super. Existuje něco, čemu se říká etika umělé inteligence. A tahle etika umělé inteligence se zabývá tím, že přemýšlí, jak vyvíjet ty systémy pro tu cílovou skupinu, v souladu s lidma. Protože tam je hned několik problémů. Víme, že chceme udělat nějaký systém, který má sloužit někomu. A my musíme vědět, jaké jsou potřeby té cílové skupiny, ale zároveň si musíme dát právě pozor, aby všichni ty, kdo to vyvíjejí, tu aplikaci, a to jsou lidi jako investoři, kteří tam mají svoje zájmy, jsou to vývojáři, jsou to marketéři, vlastně všichni v celém tom procesu a všichni mají svoje zájmy, všichni něco chtějí. A je důležitý, vlastně je hrozně těžký ustát ten vývoj té drahé aplikace tak,
aby to furt sloužilo té cílové skupině. Aby to bylo v souladu s lidma. Protože když si vezmeme takovýhle systém, jako například autonomní auto, jo? Protože na tom je to totiž strašně krásně vidět. Autonomní auto se hrozně moc rozhoduje, ale někdo musel říct jak. A tady je takováhle hra. Vy si můžete vybrat jeden scénář, buď levej nebo pravej. A tam, kde jsou lebzničky, tak ty lidi umřou. Takže my víme, že v levém scénáři umře paní, těhotná paní a chlap. A v pravém scénáři umřou ty sami, akorát vpravo. Takže co si vybereme? To je zrovna nějaký blbej příklad, tak přeskočíme. Tadyhle. Takže teďkon zabijeme 3 psy anebo 4 kočky. Kdo z vás hlasuje pro 4 kočky? A kdo z vás by zabil 3 psy? Tady se s tím vůbec nepočítá, protože tady jsou dva scénáře jenom, ale totiž, když by to bylo takový to umí to auto brzdit, ale co když prší a co když je moc blízko a co když, jo, a co když a co když. Miliony věcí. Mě tohle z toho nezajímá teďko, jako jestli umí brzdit nebo neumí. Mě zajímá, jak se lidi rozhodujou, co budou prioritizovat. Jestli kočky, jestli psy, jestli těhotný paní, jestli děti, jestli starý lidi. A teď si představte, že tady to autonomní auto fakt jako jede a fakt se rozhoduje, ano. Opravdu někdo řídí to auto, ale... No to autonomní auto řídí auto. Je tak, že ten člověk se nerozhoduje, ale... Ne, rozhoduje se to auto. A v tom je právě ten trouble, protože... Protože to auto se v jednu chvíli musí rozhodnout, jestli zabije těhotnou ženu nebo starýho pána. Jo? A teď je to tak, a kdo mu řekne, co je správně? A jak mu to řekneme, tomu autonomnímu autu? Jak mu můžeme říct autonomnímu autu, jak se má rozhodnout? Jasně, OK. A teď dáme veřejně hlasovat tady, a pak v Americe, a pak v Číně. A všude budou hlasovat jinde. Ale my máme globální produkt. Stejný auta půjdou tam, i tam, i tam. Potřebujeme hodně dat a pak to zgeneralizujeme. Potřebujeme hodně dat, no ale ty data vytvářejí lidi. A někdo by zabil radši těhotnou ženskou a někdo by zabil radši starého pána. Takže kdo vlastně rozhodne, co je správně a co není? No musí to být lidi, ale jakým způsobem mají ty lidi rozhodnout, co je správně a co není, když si na tom ty lidi neshodujou, že jo? To je taky jako problém. Takže tím vším se zabývá etika umělé inteligence. A vtipný, abych teda reagoval na tu otázku, je, že když se porovná procenta výzkumů, který vznikají v AI, tak ta etika umělé inteligence je jenom 1%. Jo? Takže je to takový jako trochu, že prostě je potřeba to řešit. Jo? Je potřeba vědět, jak ty systémy fungují. Každý by to měl vědět a každý by se měl ozvat, když třeba má pocit, že ty systémy nefungují dobře. Být občansky aktivní prostě a vědět o tom světě, chápat ho v kontextu. No. Díky za otázku. Tady o tom bych mohla kecat hodiny. Ta inteligence bude chytřejší než ty lidi, tak jestli někdo na to myslí, jako aby ji třeba malinko reguloval, protože až bude tak strašně chytrá a chytřejší než lidi, tak ji samozřejmě může napadnout, že si ty lidi jakoby podmaní, že jo? To jsou ty sci-fi filmy, šílený, katastrofický a tak, no. Lidi na to myslejí, no. Ale tak, jak je vidět, tak jako řeší se to, protože se musí to řešit, ale myslím si, že to je můj osobní názor, že ve chvíli, kdy už nás překoná, tak nebude regulovatelná, že jo? To je prostě... To už budeme my ty děťátka, který jsou snadný oklamat. Jsem se chtěl zeptat, jestli si myslíte, že kdyby to ChatGPT teď nemělo ten filtr nějaký, nebo tu cenzuru, tak jestli by se snažil třeba někoho zmanipulovat samou sobě? No tak, jako já ti dám navazující otázku. Myslíš si, že ty systémy mají nějaké svoje vědomí nebo touhy? Jako asi moc ne. Pravděpodobně, že on, když se to spustilo, tak probíhalo médiama takovej ten, já nevím, jestli to zaznamenali, taková ta kauza,
jak byl ten novinář, který si s tím povídal po nocích. Nezaznamenali jste to? A, že jo, a ten systém, já myslím, že to byl v Bingu, Bing chat, mu jako poradil, ať opustí manželku. Že jo, že jasně, že ten systém, ta umělá inteligence řekla, že ho miluje a že ať opustí manželku, že jo. A teď jemu hráblo a začal tady někde rozšiřovat, že prostě ty systémy nabyly vědomí a tak dále. Ale to, jak to funguje vlastně, to, jak to funguje, jo. Tady ty velký jazykový modely fungují takovým způsobem, že tam jsou, když se ty modely učejí na těch velkých textech, na těch korpusech, na tom velkém množství textů, tak ten proces učení znamená to, že si představte, jo, že to je mnohadimenzionální prostor. Jako více jak 9000 dimenzí má ten prostor. A v tomhletom prostoru, a teď se bavím o ChatGPT 3.5, v tomhletom prostoru, když se to učí, tak se usazují slova. Zrovna tak, jako já to tady mám, ale 2D, jo, mám to 2D. Mám tady takovýhle kontextuální vazby ke slovu koťátko. Ke slovu koťátko má kontextuálně, semanticky, významově blízko tamhle štěňátko a miminko a takovýhle věci. A když to ten systém generuje, tak on generuje na základě tady těch vazeb. On negeneruje písmeno za písmenem, on generuje na základě kontextu, co je nejpravděpodobnější. To znamená, že když máme ten mnoha více jak 9000 dimenzionální prostor, v něm jsou usazený ty obrovský vesmíry slov propojený, kterým se říká vektory, tady těm slovům, jsou propojený, tak ten systém hledá v tom obrovském prostoru to slovo, který kontextuálně je blízko. A takhle vytváří ty věty. A je to pouze pravděpodobnost. Jo? On říká pravděpodobně na základě textů, který jsem viděl a jak jsem se je interpretoval, tak prostě generuju to nejpravděpodobnější slovo kontextuálně. Takže, když napíšu, vygeneruji recept na volský voko, tak to slovo voko je úplně v jiném prostoru, než když napíšu popiš, jak vzniká obraz na sítnici voka, protože to voko je pokaždý jiný. Voko je kontextuálně jiný, semanticky jiný. Takže je to jenom pravděpodobnost. Takže to není nic, co by bylo sofistikovaný, nebo jako je to sofistikovaný, ale jako ve smyslu, že by to mělo nějaký, že by to nějak uvažovalo, nebo něco podobného. Takže nemyslím si, že by to chtělo manipulovat, nebo tak, prostě to generuje ty nejvíc pravděpodobné slova. Já vám ještě ukážu jeden obrázek. Ten je s tou předpojatostí taky hezky spojený. Tady to byl obrázek, který byl vygenerovaný umělou inteligencí a zadání znělo losos v peřejích. Na tom se hezky dá vysvětlit právě ta předpojatost. To je takový to, že teda lidi řekli mnohem častěji, že steak je losos, než že ryba je losos. Takže takhle ty systémy fungují prostě. Je to na těch datech. A proto vždycky, když využíváte nějaký systém, tak se musíte ptát, co za data viděl ten systém. Protože na základě toho bude fungovat. Tak děkuju.